světlo posy. Jak rychle jedeme? 90. To nic není. Uvidíš, až já tě jednou povezu. Dobrý, hezký den. Jmenuji se Zita Kabátová. Vzpomínáte na mě, ty starší asi. No a ty mladší, tak budou vzpomínat dneska se mnou. Totiž jsme na Malostranské náměstí, v srdci Malé Strany, v mém rodišti, kde všecko strašně miluju. Tady vlastně všecko začínalo. To, co jste viděli přes úvod, tak to byl záběr z mého prvního filmu. A to se dělo v takovémhle krásném autičku. No ale jinak všecko vlastně záleželo tady z té Malé Strany. I ten kousek toho mého mládí, ta moje škola, to moje začínání v divadle. My jsme byla velká ochotnická obec, Malostranské Besedě. Tam začínalo spousty báječných herců. K nám i z Národního divadla, když se něco naštudovalo, tak chodili normálně jako hostovat. Krombaurová, ta tady byla stále, protože ona byla nějak tady rozená právě v Letenské ulici. No a ty Malostranské Besedě, kam se to všecko stahovalo, tak tam vlastně byly ty prapočátky, protože já jsem vlastně začala dělat už v Peřince. Můj nějaký příbuzný prabratranec, protože naše babičky byly cosin, jo, tak to byl šváb Malostranský. No a ten vlastně tam vedl takovou tu hlavní, takovou tu seriózní, takovou tu starou, dobrou českou dramatickou školu. Dá se říct, já jsem se to tam všecko naučila. Představte si, že tam jsme každý rok dělali vo Vánocích naše furianty. No a tam je přeci ten krejčí, co má spoustu těch dětí, takže já každý rok jsem to jedno dítě, až jsem to dotáhla do ty, co tam na tu kapličku dává, přilepuje ten pamflet. No, mnoho krásných rolí jsem se to naučila. Pak už jako děvče, protože jsem potom začala dělat s autory, se scénou dobrých autorů. To bylo zase v Umělecké Besedě. Tam, co normálně začínali vlastně Voskovec s Verichem. Ty všechny ty začátky jsem tak nějak jako prožívala sebou, víte? A když se teď rozhlížíte po té krásné Malé Straně, tak ty vršky, ten vršek, to je stále všecko, jak bylo. Ale spodek to se moc změnilo. Auta, motocykly, rámus, tramvaje, to všecko tady nebylo, tady byl poklid a tich. Tamhle například byl Radecký, ten tam stál v plné své kráse. Takový železný řetězy byly kolem, na tom jsme se houpali. Prostě to místo má něco do sebe. A víte, co se mi strašně líbilo? Protože Smoljak se Svěrákem, oba páni režiséři, kterýma jsem taky dělala, tak ty tam chtěli udělat pomník. Víte komu? No přeci Járovi Cimrmanovi, ale říkali, teď jak je tady moc těch drátů, takže by se tam celý ten Cimrman nevyšel, tak jeho posaděj na koně a udělají jenom poprsí. Tak bych moc chtěla vidět, kdyby to jednou vyšlo. Druhý pomník byl tady byl Denis. No a předtím tady byl takovej malý pisoárek, víte, takže si z toho dělali moc dlouho legraci. No a to všecko zmizlo, není už tady teďko nic. Nakonec z těch starožitností tady čekám jenom já. Tak. No, to je krásný pocit. Představte si, že takto jsem tady usedala před mnoha a mnoha lety poprvé do taxiku. Totiž dřív stáli takhle taxici a ne takhle jako teďko. A jela se mnou, to vám byl pocit, přes Karlův most až na to staroměstské náměstí. No byla to nádhera. No ale jinak tohleto autičko podobné, to bylo právě v tom světlo jeho očí a tím jsme právě jezdili, ovšem já ho tenkrát řídila. No to si teďko jako netroufám. Takže tu projížďku, na kterou vás zvu, uděláte se mnou, nebo když se vám to nebude líbit, tak to neuděláte. Takže vás prosím, jedeme po mých vzpomínkách.
tady k tomu portálu mám obzvláště krásný vzpomínání. Představte si, že jsem byla docela malinká holčička a jela tady nějaká velká sláva na hrad. A já jsem na těch nohách tomu obřímu a tatínkovi na ramenou stála a na tu slávu se dívala. Byla to nádhera, byly koně jeli, kočáry jeli, no všecko báječný. No tak to už tady teda nejezdí, jezdí tady strašná spousta autáků, ale tyhle ty dva panáci, ty tu stají pořád. Není to krása. Tedy sáhnout si těm obrům na palce, to prý přináší štěstí. No vidíte, Jiří Suchý tomu věří, jo? Tak, tady se narodil Struna. A víte, že Struna, filmový herec, byl původně uhlíř? Nosil normálně na sobě takovou tu putnu a jako dítě i nás strašíval, ale jinak to byl moc fajn chlap, dřív hrál milovníky, ne se mnou nikdy, to bylo ještě předtím, jo. Za mě už hrál takový ty fujtajble a takový ty drsný hostinský a takový, víte, ale jinak to byl moc fajn chlap a byl výborný malíř. On se učil u Nechleby, jezdil v Pařížský, měl krásný a tady maloval krásný moře. A představte si, nikdy u něho nebyl, ale maloval krásně. A vedle se narodil Rudla Lampa, to se byl takový operetní Seladon, dlouho hrál, já jsem s ním vlastně taky v té besedě, v té operetě vždycky začínal. Tam jsme hráli všecko. Ano, tak tady jsme u Vocílku. Víte, tady měli ty nejlepší kousky, to bylo vždycky v neděli, taková pochuta, no to jsme si dávali. No a tady jsme si vedle dali rande s panem režisérem Sísem, ten tady teďko bydlí a tam si sedneme, popovídáme, protože já jsem s ním dělala moc hezký film, Jonáš a Belicharová, dělala jsem tam takovou babičku pro štěstí nebo babičku náhodu, takže pojďte na kus řeči s panem režisérem Sísem. Tohle je přece slavná položená Božena. Málem bych ji nepoznal, pololholku. A tady, Žiži z Casino de Paris, oh. Samý známý tváře. I ten je mi povědomý. Ale tohle neznám, toho mladýho. Jo, ten druhej, to jo, toho jo. A tady slavná Zita. Ty vole, je pořád stejná. I podpis má stejný, Zita Kabátová. Karlo? Karličko? Mladý pane, pojďte si zkusit štěstí. Tak na tohle já nejsem. Chci jenom, abyste si koupil los. Je takhle. Když vyhrajete auto, pojedu s váma, kam budete chtít? To by se musel vyhrát taky benzín. Určitě vyhrajete i benzín. Máte šťastnou ruku. Kolik to stojí? Kolik dáte? No, neříkala jsem to, že máte šťastnou ruku? Zas můžete jí vysvětlit laskavě, jak se stopuje? Dávej pozor. Pane režisére, já jsem strašně ráda, že jste se takzvaně utrh, udělal si čas, abych vám mohla poděkovat za to, že každé Vánoce zvednete telefon, svátky bogratujete a nový rok mi popřejete. Víte, co je to za štěstíčko pro mě? Víte proč? Protože já jsem ve vašem filmu, když jsem dělala Jonáš a Melicharová, dělala babičku pro štěstí, takovou jako babičku náhodu, víte? Takže tuhle tu náhodu, že jste mi tady takhle sedíte se mnou, mám moc velikou radost. No jak vidím, takže vy nepočítáte ani měsíce, ani roky, protože už zase sedíme spolu. Ano. Vidím, že točí o vás pěkný film, vy vzpomínáte zřejmě na Malou stranu, kde to tady moc dobře všechno znáte. No a já věřím, že se tady v této čajovně
ještě sejdeme i bez natáčení mnohokrát. Výborně, protože vy jste zřejmě velký čajospitec. No. No tak já to řeknu, já to prozradím, já se vždycky chlubím, se ptají jako, že mám 3 děti, jak jste je vychovával, a moje žena má takový malý deníček a vždycky řeknu, ale dobře, on tady 17 let nebyl. A to jsem většinu teda strávil na téhle čajové cestě. A tam jsem se něco o čaji dověděl, dokonce o tom, bych řekl, nejzajímavějším čaji himalajským, že, který se v takových těch velkých balících tahá přes ty vysoké hory. Ano. A je to teda čaj, který nahrazuje svým způsobem z velké části, aspoň nám s tím kameramanem Vanišem, nahrazoval potravu, že jo? Protože do toho se dává starý máslo a je to vlastně jídlo. No, takže tohle je krásný čaj, co pijeme. Ale tady nic takového dohromady vlastně za mých mladých let nebylo. Ani kaváren moc nějak zvlášť, to byly jen ty speciální, na hlavně ve středu. Ale Malostranská byla, to mě vždycky Zázvorka říká, že jste si tam dávávali rande. No. Ty tam prodáváme takové čepičky a zrcátka, nebo já nevím, co tam je, ta je dlouho zavřeno. Suveniry. Nemůžu sehnat adresu té dámy, které to patří, to asi. A to je škoda, protože ta kavárna byla báječná a od jak živa tam byla, pak i s před zahrádkou a takové hezké posezení a ten rozhled vůbec rozkošný. Já vůbec tady na každém kroku vzpomínám. No a tady jsme u Jerneku, jsem chodila pro pivo. Se čbánkem skleněným, strašně opatrně. Nezapomeňte, ale neupíjala jsem, pak jsem byla holčička, že jo. No ale stejně bylo to báječné, protože jsme sem, stará paní báječně vařila, tak jsme sem chodívali někdy na večeře, na obědy. No a s mladým Jirnekem s ním jsme potom dělali divadlo, v komorním divadle dělali jsme spolu světáky. Bylo to s Plachym, bylo to s Lerausem, to bylo taky moc hezký divadlo, tam se vzpomínali rádi. No a vedle jsem chodila do pekařství, to byly Jaklovy, a tam jsem zapékala na Vánoce vždycky celá šunka do chleba. To vám byla dobro, tam... Tak radši pojedem. Tak, a tady jsme u lékárny. To je lékárna památkovým úřadem chráněná. Tady byla a doufám, že ještě dlouho bude. Jinak je tady moc takovej nejužší kousek, tady nejvíc klouzali koně a tady jsem vždycky měla nejvíc strachu v zimě. To bylo strašné. Jinak klouzalo se tady taky, tady z Janského vršku dolů, a totiž Franta Juhán. To byly jeho první jízdy, víte, na čem jezdil na futrálu od houslí. Tak dlouho, až ho prosedl. No byl malér tenkrát. No ale tady zřejmě tu rychlost tady nabíral. Jinak je tady roh Breitfeldova paláce. Tak to byl jeden z paláců, který jsme měli takzvaně na starosti, protože můj otec byl takový jako technický údržbář, stavitel, že jo, tak veškerý střeva a střechy a komíny a to všecko jsme měli pod palcem. Takže těch paláců tady znám spoustu a je tu jeden krásnější než druhý. Tak tamhle kousek výš je dům u Bílé Řípy, takový je to vidět, krásný znak. No a tam byl právovárečný a cukrovárečný, to byl takový prastarý měšťanský dům. A teď tam bydlí Kemr. Kemr, vzpomínání. Jeho první film byl vlastně V Lízin let do nebe, kde dělal takového moc milého ušmudlaného žáčka. Já dělala paní učitelku. Ráda vzpomínám, a když se potkáme, rádi vzpomínáme oba dva. Byl naposledy. Takhle do školy chodit nesmíš. To nestrpím. Zbojník, což? Tak pojď. Umít. Tak umít, jsem řekla. Kdo bude nedbalý a neumije se doma, umije se zatrest tady. Teď si vás trošku přeskouším. No, tak. Tamhle jsou Mráčkovi. Tu nejmladší Mráčkovou si vzal Dražil.
dlouholetý produkční z Barrandova. Mnoho filmů jsem s ním dělala. Vedle je Dům u dvou slunců, náš nejslavnější Nerudovský, Neruda, Nerudova ulice. A tam je teďko, dřív tam býval takové jako kupectví, no a potom pivnice a tak během doby teď je tam kavárničička. Jinak tadyhle kousíček dál byla paní Schneiderová, tam se chodilo po schodech dolů, to bylo takové nějaké kupectví, víte? A tam ještě byl starý mlejnek, veliký namák. A to, když jsem směla jít a sama si tou klikou zatočit, když se ten mák kupoval a mlel do těch buchet, no to byla vůně. A taky většinou mě ta mamička posílala pro něco nakoupit. I zelenina tam bylo všecko. Tak mě poslala, abych nakoupila cibuli, pochopitelně. Já jsem se vrátila s jabkama a když se mi matka ptala, no ale když jsem chtěla, říkala, no ale oni jsou jabka hezčí, víš? Tak to dopadlo s jabkama. No a teď jsme u Stoklasu. No a Stoklasovi to bylo něco takového vonavého, takového, víte, tam byly delikatesy a tam byly různé věci, tam byla datle, tam měly fíky, tam měly. A hlavně, co pražili kávu, čerstvou, krásnou kávu. No a to vám tady vonilo kolem dokola, jakmile to cítila naše mamina, protože tamhle za rohem je můj rodný dům, tak řekla, u Stoklasu se praží, běž. A kupovala jsem ještě na loty z takových těch vysokánských nasejpacích, takových těch měděných, vypulírovaných, takových jako sloupků, nebo já nevím, jak se tomu teďko říká. Teď se to vůbec nepoužívá, tak už člověk neví, jak se to jmenuje. Takže Stoklasovi to byla vůně po celé Nerudovce. Tak tady vlastně tímhletím pláckem končí jakoby Nerudova ulice a začíná tady Uvoz. A to je hned kousíček můj rodný dům. Tam se ale ještě podíváme. Jinak, když se rozhlídnete, rampou se dostanete na hrad a mezi ty nejkrásnější paláce. Takže když se vám to se mnou líbilo, to vzpomínání, tak můžete příště, když se vám bude chtít, se mnou vzpomínat znova.